všichni dali oběd a máte šťastný a plný bříška. Já bych vás chtěla přivítat jménem mediálního odboru na dnešním mediálním školení, tréninku, nebo jak to chceme nazývat, setkání nad vedením kampaně. Předpokládám, že všichni, kdo tady jste, se nějakým způsobem účastníte komunální kampaně, která bude v nejbližší době vrcholit, takže by to mělo být snad přínosné jak z praktického, tak i informačního a vzájemného výměny informací určitě toho pohledu. Zahajuju to já z toho důvodu, že šéf mediálního odboru Mikuláš má malé zpoždění, takže přiběhne v průběhu. Nevím, jestli se všichni známe, s některými z vás se znám, takže já jsem Karolína Sadílková, já jsem PR manažer strany. Zahájím tu úvodní část, která se bude týkat, to si to můžu dát na první slide, která se bude týkat vůbec komunikace s médií a mediální kampaně. Primárně to budu směřovat na komunální volby a na regionální strukturu. Doplní mě kolega Honza Vrobel, social media manager strany, takže ten vám poví něco o sociálních médiích a určitě vám taky rád zodpoví všechny vaše dotazy a pomůže se všem, co budete potřebovat. A tu úvodní část ještě možná s malou přestávkou, uvidíme, jak nám to půjde, doplním ještě já závěrem, a to tím, jak se chystat na mediální trénink, na mediální vystoupení, jak by měl vypadat trénink, jak v ideálním případě pracovat s tím, že jste pozvaní do nějakého pořadu, nebo si chcete do nějakého pořadu dostat, či do médií, kamkoliv. Takže trošku tu úvodní strukturu přeměníme z toho důvodu, že vás je víc, mělo by to být, tak předpokládám, do nějaké půl třetí, třetí, pak bychom si dali nějakou půlhodinovou pauzu a převezme to Mikuláš, který by se věnoval obecně efektivnosti kampaní, jak míst kampaň, jak mít dobrou kandidátku, jaká témata komunikovat a taky se bude věnovat okreskovým volebním komisím. Takže tak asi k organizaci. Já bych asi pomalu začala, ještě na začátek se zeptám. Předpokládám, že řada z vás kandiduje, takže se chci zeptat, jestli byste mohli zvednout ruku, kdo z vás kandiduje do komunálních voleb teďka. Super. Tak to je super. Ještě se chci zeptat, jestli jste se někdo účastnil už té květnové naší školící tour, respektive konalo se to tady celodenní školení, abych si něco neopakovala, aby si třeba většina z vás už to jednou neslyšela. Ne. Já jsem to viděla na Steamu. Super. Skvělý, takže jste nikdo nic neslyšel, no. To je super. Tak jo, tak paráda. Tak já začnu, jak to budu posouvat, už mě řekneš tímhle. Jo. Tak jo, takže z mé strany, já se jinak věnuju komunikaci s médií, připravujeme komunikační strategie, témat, jsme vlastně support pro celý poslanecký klub a v současné době už jsme i počtově na mediálním odboru k tomu, takže se snažíme co nejvíc pomáhat i s kampaní komunální, pomáhat městům, konzultovat vám tiskové zprávy, všechny možné vaše aktivity plánované do médií, stejně tak do senátní kampaně. Celou tu komunikaci se snažíme ještě prohlubovat, i proto jsme se vás sem sezvali, i proto bych chtěla, aby to bylo takový interaktivní, cokoliv vás kdykoliv napadne, nebo budete mít nějakou otázku, tak se určitě v průběhu ptejte. Jsme tady od toho vám s tím pomoct, co nejvíc to půjde. Takže, začneme vlastně tím v té komunální kampani, bez čeho se vůbec neobejdete. Předpokládám, že všichni už jste v nějaké fázi té komunální kampaně, nejsme na začátku, nicméně je vám asi úplně všem jasné, že bez kvalitního produktu a programu to nepůjde. Předpokládám, že ve všech městech už ten program, nejen v Praze, ale i v těch menších, předpokládám, že nejste všichni z Prahy tady, tak už ten program máte na té komunální úrovni sestaven. To je úplně nejzákladnější věc, bez které se vůbec neobejdete. To je úplně asi všem, předpokládám, jasný. Stejně tak jako dobře sestavená kandidátka. To si myslím, že ještě trošičku některé města pokulhávaly. Nicméně doufám, že se zdárně blížíme k tomu, že ve všech městech budeme mít plnohodnotně sestavené kandidátky. No a třetím a nejdůležitějším bodem, proč jsme tady dneska, je právě efektivně nastavená komunikace a spolupráce s médií. To je oblast, která celý ten produkt, program a kandidátku prodá. Můžete mít sebe jak dobrou kandidátku, o sebe jak dobrý program a sebe jak dobrou značku, ale pokud dobře nekomunikujete a nespolupracujete s novinářem a nedaří se vám dostávat do médií, tak se prostě nikam nedostanete a žádný úspěch vás nečeká. Takže, než začnete vůbec cokoliv komunikovat navenek, snažit se to prodat do novin,
do médií, do pořadů, televizních, do rády a tak si potřeba zodpovědět úplně základní otázky. To, co se totiž může stát velice jednoduše, je, že vám to téma připadá extrémně skvělý, důležitý, super sexy, ale do těch médií se nedostane, protože prostě ono reálně tak sexy není a ty novináři o tom tak nepřemýšlí. Takže než vůbec začnete cokoliv komunikovat, tak se s někým sedněte, klidně ke stolu, večer na pivu, se třema lidma a řekněte jim, mám tady takovou věc, zkuste jim vysvětlit, co to je a zkuste počkat na reakci těch lidí. Pokud nepřijde nadšení a pozitivní reakce, dost pravděpodobně to nepřijde ani od novinářů. Takže tím už se možná trošku připravíte na to případné zklamání, když se to nepodaří. Důležitý je říct, co komunikuju. Takže mám nějakou message toho sdělení. Takže většinou, když máte tiskovou zprávu nebo to sdělení, které chcete dostat ven, tak by mělo být možné říct si ho, já nevím, dvouma, třema větama kompletně. To znamená, Piráti pomocí zákona 106 požádali o informace, zjistili, že tady je velký podvod, já nevím, daňovýho ražení, to je jedno jakýho. Je to úplně nová informace, nikdo jiný ji nemá, to znamená, že těm novinářům se zcela jistě bude líbit. Pokud začnete informovat o věci, kterou předevčírem řekl váš kolega z jiné strany, nebo spíš soupeř, nebo o něčem, co se stalo před týdnem, dost pravděpodobně už to nikdo zajímat nebude. Takže důležitý je zodpovědět si, co říkám, komu to říkám. To znamená, že mluvím k novinářům i takým způsobem, že to zjednodušuju, omezím jakýkoliv odborný jazyk, mluvte s těma lidma, jako když se bavíte v té hospodě. Je to jako přehnaná věc, ale ti novináři se o to nebudou zajímat ve chvíli, když to nebude laickým, jednoduchým jazykem sděleno i v těch tiskových zprávách. Opravdu se co nejvíc omezte, co se týče složitých větných konstrukcí, složitosti té informace, právních nějakých kliček, právních základů těch informací, čehokoliv. Zodpovězte si tyhle ty otázky. Co, komu, proč, jak, kde a s kým chci říct. Úplně nejzásadnější a nejjednodušší, který vlastně shrnuje úplně všechno tohle, tahle otázka. Takže když přijdete a řeknete, v Mělnice chceme prosadit, že všichni dostanou městskou dopravu zdarma. A otázka je, no a co? A odpověď je, Piráti, když se dostanou na magistrát nebo na městský úřad, zasadí se, že všichni dostanou městskou dopravu zdarma a peníze na to vezmou, dejme tomu, v rámci nějakého fondu. To je informace, která pro ty novináře je zajímavá, protože jste si odpověděli, no a co? Když na tohle to nedokážete odpovědět, tak ty novináře to zajímat nebude. Takže cokoliv vymyslíte, zkuste si odpovědět na otázku, no a co? Tak, bez čeho se neobejdete? Ve vašich regionech je asi velice důležité, určitě velice důležité, abyste měli kontaktní osobu pro novináře. Je mně úplně jasný, že v malých městech nemáte tiskový mluvčí nebo nějaký PR manažery nebo něco podobného. Ta kontaktní osoba pro média může být klidně lídr kandidátky nebo koordinátor v tom kraji. Nebo klidně dvojka, trojka na kandidátce, který prostě je to člověk, který musí být permanentně k dispozici. Bohužel je to tak, že bere telefony i o víkendu, i po večerech. Ve většině případů prostě nemá volno a je to strašně důležitá osoba, která dodává informace, který nemusí být nutně na bázi PR, který můžou být často třeba faktický nebo časový. Ty novináři prostě ve většině případů o vašem tématu nevědí vůbec nic. A váš lídr by měl v ideálním případě dodávat jenom citace, osočovat ostatní a nabízet řešení. Ale kontaktní osoba pro média by měla dodávat veškerý ten background z těch informací. To znamená, kdy se to děje, v kolik hodin se něco děje, kdy se zasedá zastupitelstvo, v kolik hodin na něm vystoupíte, vytiskne ty podklady, které máte zašlé e-mailem, obvolá všechny ty média, aby si to pohlídali, že v tuhle hodinu se bude něco řešit, aby v tuhle hodinu určitě někam přišli, nebo aby si v tuhle hodinu určitě pustili nějaký stream ze zastupitelstva. To je ta osoba a je důležité, aby to byla jedna jediná osoba. Největším průserem je, když se vám stane, že v tom regionu máte pět takových osob a ten novinář vůbec neví, na koho se má obrátit.
vlastně tuto značku jako rozkládá a, hlavně se stává to, že jednou nemůže jeden, jednou nemůže druhý a ten novinář, když už se potřetí dovolá někomu jinému a zase nemůže nebo tam ten nemůže, tak je z toho tak zmatený, že to normálně klidně i vzdá a přestane s váma komunikovat. Zatímco pokud máte jako profesionálně fungující jednu osobu, která je permanentně k dispozici, tak je to jako velký krok k tomu úspěšně komunikovat a být v médiích viděn. Tak, co je důležitý, sestavte si kvalitní media list. Ať už je to malé město nebo klidně Praha, důležitý prostě zdroj kontaktů, bez kterého se neobejdete, je media list, e-mailový seznam e-mailů, novinářů, kteří na té regionální úrovni fungují a píší. Ve většině případů jich není moc. Na menších úrovních jich je třeba 5, v Praze jich je třeba 30, co se týče fakt pražských novinářů. A je to seznam, po kterých víte, že když si dáte nejdůležitější média, dejme tomu, že to je ČTK, že to jsou regionální média, nad tím se ještě dostaneme, ty vám ukážu, že to je Český rozhlas, že to je Česká televize a pak, že to jsou základní nejčtenější média, jako je Mladá fronta dnes, Hospodářky, Právo, Blesk třeba. Tak ve všech těch médiích byste měli mít kontaktní osobu, která píše z toho daného regionu a která je vždy k dispozici a která hlavně sleduje zprávy ve vašem regionu. Na tuhle osobu byste měli posílat veškeré vaše výstupy, volat jí a být s ní v permanentním kontaktu. Nemusí to být tak, že ji zahrnujete jako extrémně množstvím nějakých materiálů, ale v ideálním případě, a to jenom přeskočím o jedno, to jsou dobré vztahy s novináři, to funguje tak, že tomu člověku zavoláte a řeknete mu ahoj, řešíme tady tohleto a tohleto, je to možná by tě to mohlo zajímat, to je taková nejdůležitější věta. Netlačíte mu to téma, ale řeknete mu volám ti, možná by tě to mohlo zajímat, chceš, nechceš, když tak zavolám někomu jinému. To je nejzásadnější věc, ve většině případů oni se leknou, že zavoláte někomu jinému a vezmou si to téma. Takže chceš to, nechceš to. A v tu chvíli s tím člověkem můžete jít na kafe, nebo na pivo, nebo prostě posedět a v přátelském módu, jestli těch novinářů máte 5, tak to myslím zvládnete za měsíc občas s nima zajít na pivo. A je to naprosto nejefektivnější nástroj, jak v těch médiích být, jak tam být citován a jak vlastně uspět v té komunikaci. Důležitý je samozřejmě plán, to jsem přeskočila ten jeden bod, ten plán se často v mediálním světě nedělá úplně ideálně. Funguje spíš plán kampaně pro vás, kdy si doporučuji opravdu rozdělte, jsme v červenci, tak máme půlku července, srpen, září, první týden, říjnu jsou volby, tak na 2 měsíce ideálně si rozložte témata, kterým se chcete věnovat, akce, kterým chcete nějakým způsobem dát svou pozornost nebo kterých se zúčastníte. Řekněte si, že v srpnu uděláte jednu velkou akci na náměstí, pak uděláte 5x za měsíc nějaké pivo s lídrem, pozvete tam veřejnost nebo uděláte debaty s lídrem, pozvete tam novináře, pak uděláte tiskovou konferenci, třeba 14 dní před volbama, pak ještě 2 dny před volbama, 3 dny před volbama a pak uděláte, a pak si dáte třeba předsevzetí, že každý den, každý druhý den rozdáváte pirátské listy na nějakých veřejných místech v tom městě. Tohle si opravdu sepište, ať už do tabulky, nebo do formu nějakého prostě plánu časového. Ve chvíli, kdy to budete mít v ruce, tak už si pod to můžete kdykoliv doplňovat aktuality, které se třeba dějou v tom městě, aktuality, kterým se věnují vaši konkurenti, aby se vám to nekrylo. Když vidíte, že ten den má na náměstí akci ČSSD, tak prostě dává smysl, když to víte dostatečně dopředu, to třeba o den posunout nebo předsunout, aby se vám to nekrylo. A všechny tyhle ty jako zdánlivé maličkosti jsou docela dobrým klíčem k tomu, abyste efektivně byli v médiích a bylo tam pro vás místo. Takže aby se vám to s ničím nekrylo, abyste to měli dobře připravený, abyste měli dostatek akcí, kdy se potkáváte s lidma na dostatečně veřejných místech a na všechny tyhle akce zvete novináře. Takže i když je to akce pro veřejnost, i když je to rozdávání balónků, i když je to pivo s lídrem, nebo i když je to veřejná debata nad přestudem nádraží, tak vždycky den, dva předtím napíšete pozvánku a do toho svého medialistu pošlete hezký den, Piráti vás zvou na veřejnou debatu lídra plzeňské kandidátky s já nevím, nějakýma občanama nějaký městské části, nebo
nějaké zájmové skupiny. Přijďte, pokud vás to téma zajímá, lídr po diskuzi bude k dispozici, připravíme vám i tiskovou zprávu, tématu se Piráti věnují. Takže důležitá informace, která z tohohle vyplývá, že i když děláte jakékoliv akce, nemusí to být akce pro novináře, ale akce pro lidi, tak všude v té kampani zveme ty novináře na všechny typy akcí. To, že nepřijdou, to nevadí. Často funguje, že třeba na jednu z pěti akcí ten člověk přijde, ale i to je pro nás jako velký úspěch. Záleží samozřejmě, v jaké fázi kampaně se pohybujeme, jak hodně ostrý to je a jak hodně dobrý je to téma. Ale ta permanentní kampaň je tak strašně důležitá, že ty novináři často zareagují až ve chvíli, kdy jim ta pozvánka poprvé nepřijde. Protože oni jako automaticky začnou přijímat, že jim ten obsah dáváte a už to berou v patrnost. A už vědí, že když mluví s jinou stranou, tak říkají, aha, ale Piráti jsou přitom tamhle a ty říkali teďka tohle a to jsem se dočetl, že tohle. A teď mu to najednou nepřijde a už mám zkušenost, že v tu chvíli mě oni volají, co se stalo, proč jim to nepřišlo, proč o tom nevěděli. Takže jako nelamte si hlavu s tím, když každá ta vaše aktivita nemá automaticky reakci. Je to prostě všechno o nějakým kontinuální komunikaci a o zesilování vaší pozice v té komunikaci. Důležitý je vhodný formát komunikace. Jo. Ne vždy je ta informace na tiskovou zprávu, ne vždy je na tiskovou konferenci, ne vždy je na, já nevím, nějaký druh komentáře, cokoliv. Vždycky přemýšlejte o tom, jak stěžejní a jak důležitá ta informace je. Teoreticky, vlastně i prakticky to funguje tak, že vydáváme komentáře. Určitě vám doporučuji sledovat web Piráti.cz, kde se objevují veškeré naše tištěné mediální výstupy. Dáváme tam komentáře, dáváme tam tiskové zprávy. Co se týče těch komentářů, to je vlastně aktuální věc. Ve chvíli, kdy se vám stane, že rezignuje ministryně, protože, příklad, u vás se stane, že třeba rezignuje radní, protože zjistili, že ukradl peníze z nějaký zakázky, tak v tu chvíli, kdy se to stane, dostane se to ven, tak byste měli za sebe, za toho lídra, nebo za nějakou kontaktní osobu v tu chvíli, napsat komentář, který bude mít klidně 3-4 věty a je pouze tvrdou reakcí na to, co se tam událo. Takže Piráti tvrdě odsuzují chování místostarosty za blablabla Petra Nováka, který pronevěřil ty a ty peníze. Upozorňujeme na tuhle kauzu dlouhodobě, dodali jsme tyhle informace a vždycky, když něco kritizujete, tak se snažte k tomu dát ještě nějakou vaší přidanou hodnotu. Málo kdy se vám podaří, že by ty novináři otiskli, Pirátům se něco nelíbí. Většinou otisknou až to, že Piráti navrhují, nebo Piráti k tomu dodali, že v tomhle analytickém materiálu nebo v tomhle materiálu už se ta informace objevila, upozorňují na ní dlouho a navrhli tohle řešení. Takže ve všech těch případech zkuste navrhnout řešení nebo přinést něco navíc, ale kritizujte vždycky, nechvalte. Zásadní pravidlo v kampani je, nikoho nechválíme, jenom kritizujeme. Jo, takže i když se nám stane, že se nám třeba na vládě nebo u vás na radnici podaří, že já nevím, vznikne bezbariérový vstup do nějaký důležitý městské budovy, tak úplně není důvod pochválit ANO, třeba který vede to město za to, že to postavili. Je důvod je jim napsat, je to sice hezký, že jste to postavili, a mělo to tady být před třema měsícema. To je vlastně způsob, jakým komunikujeme. Tak, jasná komunikační linka a vlastní témata. Důležitý je necyklit se v nějakých složitých informacích. S tím souvisí, vlastně to souvisí s tím formátem, který jsem teda ještě, pardon, nedořekla. A to, ta komunikační linka v tém komentáři je jednoduchá. To prostě jenom vaše sdělení, je to celý jedna citace a má to 5 vět. Pak je tisková zpráva, která už je složitější, i tak by měla být jako každodenní součástí vašeho života, zvlášť v kampani. Komunikujte a rozesílejte do svého medialistu všechno politické, co se vám v tom dní děje. Je otázka samozřejmě, jakou zásobu témat máte. Nicméně v té komunální úrovni si umím představit klidně 2-3 tiskové zprávy týdně, který posíláte na novináře a kterými komunikujete a komentujete veškeré dění ve městě, vaše návrhy, vaše plány. A pak ve chvíli samozřejmě k těm formátům, kdy vytvoříte tiskovou konferenci, tak to by měla být nejstěžejnější část, velká agenda, důležitá, který chcete dát to největší prioritu, taky uděláte tiskovou konferenci, k tomu se tam pak ještě dostaneme.
dáváte jasnou komunikační linku, vždycky si tu informaci, kterou chcete někomu sdělit, pokuste nejdřív sdělit tomu kamarádovi a říct mu tu třívětnou message toho, co chcete těm novinářům sdělit. Takže než začnete psát svou studijskou zprávu, než se začnete psát proslov, tak tenhle ta message nebo to sdělení mělo být na začátku. To je vlastně ten perex, s kterým začínáte ideálně i tu tiskovou konferenci. Takže sešli jsme se tady dneska proto, že a teďka. Chceme odsoudit chování místo starosty, který rozkradl tyhle peníze. Piráti mají materiál, který ukazuje, že za posledních 6 let došlo k systematickému rozkrádání tady toho v celé téhle straně politické. Kdyby jsme byli na radnici, řešili bychom tu věc takhle a takhle, proto nás tam buď puste. A pak až vysvětluju, co konkrétně a jak chci dělat. Důležitý je samozřejmě to vlastní téma, neboli ta přidaná hodnota, to je to, o čem jsem mluvila. Co je ještě cestou k velkému, myslím, úspěchu v médiích, je vůbec jako monitoring. A to jak svých výstupů, tak i proti kandidátů a jeho vyhodnocování. Vždycky si prosím vás projděte každý ráno ideálně. Jestli máte nějaký nástroj, já nevím, Newton monitoring nebo něco, a pokud ho nemáte, tak funguje i dobře Google a prostě kupování ranního tisku. Kupte si prostě ty troje čtvery nejdůležitější noviny a progooglujte si vždycky, jak v té kategorii média, tak i obecně za poslední den, jestli jste nebyli někde zmíněni v nějakých článcích. Funguje to za prvé, ať už z toho pohledu, že víte, jak nějakým způsobem úspěšný jste, za druhé, kdo o vás psal, s tím redaktorem se ideálně nakontaktujete, a za třetí, i na to můžete reagovat. Může se objevit, že tam je něco, co se vám nelíbí, a může to velice jako závažným způsobem třeba ovlivnit celý zbytek vaší kampaně, a vy to třeba ani nezjistíte. Takže zásadní je zjistit, co o vás vyjde v médiích, a když tam vyjde něco, co se vám nelíbí, tak tomu novináři zavolat a vždycky slušně a přátelsky mu vysvětlit, že to třeba není v pořádku, že jste to takhle neřekli, nebo že chcete opravu, anebo že jestli můžete dodat nějaké další informace, aby došlo k vysvětlení informace. No a stejně tak si samozřejmě monitorujte proti kandidáty. Je strašně důležité vědět, co dělá vaše politická konkurence v tom městě. Pokud přijdete s nějakým skvělým super řešením nějakého problému ve městě a zjistíte, že ho před týdnem představila ODS, tak už toho asi moc nevyhrajete. Takže rozhodně projděte si všechny komunální programy z politických stran v daném městě a projděte si každý den i výstupy a jak se jim daří v těch médiích uchycovat a podle toho reagujte a přinášejte to řešení. Tak, tohle je úplně původní část, předpokládám, že už jste nějakým způsobem všichni uskutečnili, dali jste novinářům vědět, že vůbec v tom městě kandidujete, uspořádali jste nějakou tiskovou konferenci nebo poslali jste tiskovou zprávu, nebo vůbec se s těma novinářema začali setkávat a říkat jim, co máte v plánu, co vám na tom městě vadí. Možná se zeptám, udělali jste to? Někdo z vás? Není ještě pozdě, abych úplně neházela klid to do žita. Jestli vám můžu doporučit. Klidně funguje takový, co jsme udělali v loni před parlamentníma volbama. Sice jsme v květnu udělali, že zahajujeme kampaň, ale na začátku září jsme udělali tiskovou konferenci velkou, kde jsme uvedli, že zahajujeme ostrou fázi kampaně. Udělejte klidně na konci srpna, nebo v průběhu srpna, velkou akci, já nevím, na náměstí, my jsme to tady dělali na náplavce, nebo někde u řeky ve městě, kde se prostě sdružují lidi, a zahajte oficiální kampaň. Postavte tam lídra své kandidátky, postavte tam třeba další 3-4 lidi, kteří kandidují na těch čelních místech. Řekněte, kandidujeme tady ve městě s tím a s tímhle tématem, je to pro nás priorita, nefunguje v tom městě tohle a my to takhle vyřešíme, když nás zvolíte. Pozvěte tam novináře, pozvěte tam lidi, celý den se s těma lidma bavte, dejte jim prostě pivo a chlebíček nebo něco takového a rozdávejte tam pirátské listy a mluvte s těma novinářema. To je nejefektivnější nástroj, jak vůbec dát těm lidem a hlavně těm médiím oficiálně najevo, že jste začali. Takže jestli můžu něco doporučit, zahajte kampaň. Je to takovej prostě milník, který docela dobře funguje. Setkávajte se s těma vybranýma novinářema, já už jsem o tom tady mluvila, prostě pokud můžu doporučit, tak jedno pivo za týden s člověkem, který píše do místního plátku,
je asi tak jako 100x efektivnější než 10 tiskových zpráv. Takže možná to bude i pro vás příjemnější forma, takže se zkuste prosím vás napsat e-mail nebo SMSku tomu danému novináři, napište mu prostě, já tady kandiduju, jmenuji se Radek Novotný, chci se věnovat těmhle tématům a všiml jsem si, že do místních novin se tomuhle regionu nebo těmhle tématům vy věnujete, nechtěl byste někdy skočit na kafe nebo na pivo a obecně jako navázat vztahy, třeba by vás moje názory zajímaly. Můžu vám říct, že asi tak v 99% případů ten člověk bude rád, že jste se na něj obrátil a s váma určitě rád někam půjde, zvlášť když jste líder nějaký kandidátky, která má reálnou šanci v tom městě uspět. Pro ně je to velice důležitý. To o té pravidelnosti jsem mluvila. Posílejte to prostě, i když nemáte reakce, ale posílejte to. Je to důležitý, držíte prostě v obrazu toho člověka o tom, co děláte. A často se stane, že zareaguje třeba i o den později, řekne si, já jsem si všiml, že jste se věnovali tomuhle tématu, ono se to nikde neobjevilo, já bych se tomu na to třeba podíval, dáte mi nějaké informace navíc k tomu, něco novýho a zase se s ním potkejte a dejte mu je. To, o tom sledování svých vyjádření jsme mluvili, o těch protikandidátech taky a co je důležitý, ať už máte jakékoliv formy výstupu, nějaké launchové kampaně, nějaké tiskové konference, setkání s lidma, vždycky mějte kvalitní fotografie a ideálně mějte i kvalitní videa či stream na sociální sítě. O tom asi budeme mít ještě Honza, nicméně k těm fotografiím nejen není asi větší průser, než prostě když nemáte dostatek materiálu a pak chcete něco někde prezentovat. Nehledě na to, že ty novináři, zvláště regionální, velmi často nemají vlastního fotografa, fotí to v současné době buď na mobil a stávalo se mně, když jsem pracovala v médiích, velice často jsem byla ráda, že ty politici třeba dali vlastní fotku, která byla kvalitní, nemuseli jsme tam dávat nějakou nekvalitní z foťáku, z mobilu, kterou jsem prostě někde se snažila nahnat. Takže určitě to nepodceňujte, i ta fotka může být důvodem, proč těch médiích jste. Tak, teď si to budeme trošku praktičtěji, obecně, jestli chcete, tak kdo z vás píše tiskové zprávy, třeba pravidelně, nebo komunikuje s těma novinářem? Dva lidi, tři. Super. Obecně, tisková zpráva. Je to co nejrychlejší reakce na nějakou aktualitu, nebo to může být co nejefektivnější nástroj, jak dostat ven nějakou informaci, kterou máte jenom vy. To jsou asi dvě nejdůležitější tiskové zprávy nebo formáty. Co je důležité? Vždycky ta tisková zpráva musí začínat takzvaným domicilem. To znamená, že tam napíšu 23. nebo Praha 23. července 2018. Je to z toho důvodu, že v tom textu už pak potom píšete, dejme tomu, nelíbí se nám, že se něco někde stalo, ale ten člověk si to může otevřít o dva dny později, dá to do novin a naprosto to nedává logiku. Ten domicil, ten datum, tam vlastně je z toho důvodu, aby jsme vždycky mohli časově ukotvit, na co a kdy a proč reagujeme. Takže to je strašně důležitý. Pak by tam měl být perex té tiskové zprávy. Opět, když si otevřete Piráti.cz, uvidíte tam celou řadu tiskových zpráv. A pokud se nepletu, někdy v květnu jsme vám rozesílali všem manuál komunikace, kde je i formát, kde je přesně mustr tiskových zpráv, kde je jak ty tiskové zprávy psát, jakými formáty, které, všechno se tam dočtete. Perex je vlastně část textu, která vystihuje v 3-4 větách, co je v celé tiskové zprávě. Takže nezačínáme perexem, takže uvádíme do dění. Ale perex by měl být dostatečný k tomu, aby se novinář rozhodl o tom, jestli o té zprávě chce nebo nechce informovat. Většinou se říká, že tisková zpráva je obrácená pyramida, že to funguje takhle a že když ji mažete od spodu, tak by pořád měla dávat až do poslední chvíle smysl. To znamená, že ta horní část je ta, která vystihuje všechno a v té dolní pouze doplňujete jakékoliv ty doplňující informace, dáváte tam citace těch lidí, kteří si můžou a těch lídrů novináři vzít. Co je ještě důležitý, je titulek. Titulek dáváme do předmětu mailu, když to posíláme. Často ten titulek rozhoduje o tom, jestli ten novinář ten e-mail vůbec rozhodne. Takže sexy titulek je asi nejdůležitější věc.
Když se člověk učí psát titulky třeba v médiích, tak ho nutí číst bulvár. Protože ve většině případů lidí, kteří píšou bulvár, tak umějí titulky nejlíp. Takže jestli se chcete naučit dobře psát titulky, tak si zkuste vždycky každý ráno přečíst pár titulků v Blesku a tak nějak si to sugerovávat a pak se vám bude dařit i ty vlastní titulky nějakým způsobem tvořit. Co se týče těch tiskových zpráv, tak důležitá je prostě ta aktuálnost. Nemělo by tam být žádný citový zabarvení. Je důležitý, aby to byl faktický text a ty citový zabarvení byly až v těch citacích. To znamená v té části, kterou dáváte těm novinářům k dispozici. Důležitý je, že co v té tiskové zprávě nedáte do citace, tak bude citováno tomu člověku, který ten mail odeslal. V mém případě je to tak, že cituju tiskovou mluvčí, ale nevím, jestli ve vašem případě byste chtěli, aby v těch novinách nebyl ten lídr, který jste dali do té citace, ale byl jste tam třeba vy, který jste třeba koordinátor. A předpokládám, že když kandidujete, tak by to ani neměl být problém, ale může se stát, že to prostě ocituju člověka, který to odeslal, jenom proto, že ta daná část nebyla v citaci. Takže všechno, co chcete dostat do těch novin, dávejte do citace. Všechno, co má nějaký citový zabarvení. Buďte stručný, určitě tisková zpráva je maximálně jedna strana. Nerozepisujte se na pět stran, nikdo to nedočte, budete rádi, když ten novinář přečte perex. Buďte relevantní, rozhodně si nevymýšlejte. A ještě k tomu načasování, to je strašně důležitý. V současné době už sice funguje online zpravodajství velice efektivně, nicméně nejčtenější jsou pořád printy, to znamená tištěný formy novin. Pokud si chcete dostat do tištěných novin, tiskový zprávy měly odcházet třeba do 1-2 hodiny odpoledne. Aby ten člověk tu zprávu ještě dokázal zpracovat, vzít a dopsat ji do večera tak, aby se objevila druhý den ráno v novinách. Pokud posíláte tiskovou zprávu v 5-6 večer, už je téměř 100%, že se vám do těch tištěných novin nedostane, je to škoda. Takže pokud organizujete akci třeba i v 1-2 odpoledne, tak si to předchystejte, tu tiskovou zprávu. Ve většině případů víte, co se tam stane, jen si tam pak doplňte třeba citaci, co se tam odehrálo. Ale mějte to předpřipravený. Ať to pošlete co možná nejdřív a zvyšujete tu šanci, že se někam dostanete. Ještě tady mám část, jak vůbec uspořádat tiskovou konferenci. Tisková konference je vlastně o tom nejdůležitějším tématu, který máte, takže předpokládám, že třeba zahájení kampaně ve vašem případě. První část by měla být tisková konference, kde novinářům představíte vůbec to, proč kandidujete, jak kandidujete, kde kandidujete, s kým kandidujete a co jsou vaše hlavní témata. Zvolte si dopolední hodinu, zvolte si nějaké dobré prostory, ideálně sídlo strany, pokud máte už různá pice po celé republice otevřená, pokud ne, tak si pronajměte nějaký trošku reprezentativnější prostory, ať to není někde ve sklepě. Není to úplně ideální, myslím, že jste všichni byli v pražském starém pice, kde jsme dělali tiskovou konferenci druhý den potom, co jsme se dostali do sněmovny a přijelo tam asi 60 novinářů a lezli po stropech po žebřících bordelu v pice zarovnaní a bylo to vlastně docela jako pikantní záležitost, ale takhle to vypadat nemá. Přesně. Tak, pošlete pozvánku. Na tu tiskovou konferenci vám nikdo nepřijde, když tam ty novináře nepozvete. Ideálně 2-3 dny předem pošlete klasickou pozvánku, kde bude vážený novinář, zveme vás na tiskovou konferenci při příležitosti zahájení kampaně Pirátské strany v Mělnice. Vystoupí na ní lídr kandidátky, dvojka a trojka. Tisková konference se odehraje na náměstí nebo v divadle a bude od 13 hodin a prosíme vás o potvrzení účasti na telefon či e-mail. Zde. Opět je to v tom manuálu. Manuál je veřejně dostupný. Já ještě pak poprosím Šárku nebo někoho z organizátorů, ať ještě vám znova všem rozešle ten manuál všem účastníkům. Jo, tam se dozvíte formátem to, o čem mluvím, jak to reálně vypadá. Stejně tak je tam popsaný i harmonogram té tiskové konference. Proč jsme svolili tiskovku, musíte je uvítat, říct, proč tam jste, představit vystupující, seznámit je s programem té tiskovky, dát prostor k řeči, dát prostor k dotazům. Nehroučte se z toho, když nedostanete dotaz v průběhu té tiskové konference. Často se stává, že novináři chtějí mít své vlastní odpovědi sami pro sebe, takže se zeptají individuálně toho lídra po konci té tiskové konference, aby ta odpověď nebyla veřejná. Stává se to velice často, je to úplně normální. A poděkujte vždycky za účast. Co se týče vašich témat, často se určitě dostávají spíše do regionálních médií, zvlášť komunálních kampaní. To není špatně, to je naopak strašně dobře. Jako nebuďte smutní z toho, že nejste na Nově v televizních novinách.
protože vaše regionální média mají prostě velice vysokou čtenost. Jo? Je to veliký zásah v daném regionu, bývají to nejoblíbenější média v tom regionu a mají nejširší zásah v tom regionu. Takže strašně moc lidí rádi čtou, co se stalo v sousedovi. Nebo že na náměstí spadnul pomník, nebo že budou mít nový opravený bazén. A prakticky je to vlastně ta nejpřívětivější a nejoblíbenější informace lidí často. Takže dostávat se do místních regionálních plátků je vlastně to nejlepší, co v komunální kampani můžete dělat. A taky, co je důležité, tyhle témata prostě nemají jako jednu kauzu za druhým každý den, takže mají nedostatek témat a ty vaše témata začnou rádi brát. To samozřejmě souvisí s tím kontaktem s těma novinářema a s tím, abyste s nima dostatečně komunikovali, dávali jim ty podklady. Často se stává i třeba v regionálních denících, že si to nechají dokonce sami celý předepsat, ten článek, a vy jim ho jenom poskytnete a oni vám ho otisknou. To je ideální stav. Takže jsou to regionální deníky, občasníky, rádia, televize. Pak vám tu prezentaci pošlu, měli by tam být příklady všech těch médií, který vlastně v regionech působí. Já tam ještě pak mám nějaké příklady taky graficky ukázané. Zároveň tady najdete i mapu, kdo vlastní média. To by mohlo být na další samostatnou přednášku. Pokud se nedostáváte pravidelně do Mladé fronty Dnes či do Lidovek, může to mít i nějaký důvod. Nicméně není to důvodem vzdát to. Naopak, i zdánlivý dojem jako objektivnosti těch médií může být pro nás dobrý a může být důvodem, proč těch médií jsme. Takže určitě jako neohrňujeme nos tady na 5+2, že to je agitační plátek Andreje Babiše. To sice je, ale neznamená to, že v něm nemůžeme být a že to může být něčemu dobrý. Tohle jsou příklady deníku. Nejčtenější regionální deník ze všech je obecně Deník, Břeclavský, Poděbradský a já nevím, jakých všech městských a regionálních celků. V Praze funguje velice dobře Metro, jako nejčtenější regionální deník, ráno si to přečte asi 500 000 lidí u Metra. A to samý 5+2 je docela dobrý. Stejně tak rozhlasy, to je strašně důležitý, jsou krajské redakce rozhlasu, takže vždycky si v kraji, ze kterého působíte, tak zkontaktujte krajskou redakci České televize a krajskou redakci rozhlasu. To jsou vaše dva velice důležitý zdroje. A pak jako bych určitě nezatracela něco jako třeba Budějická Drobná či něco podobného. Často taková Budějická Drobná má větší čtenost než poslechovost třeba rozhlasu a každý ráno si v té práci ty paní a pánové z Budějic v kanceláři přečtou, co píše Drobná, což je třeba dobrý nástroj, tak si dá to sobě vědět. Takže za nás jsme tady k dispozici, na webu Piráti.cz najdete kontakty na mediální odbor. Je tady kolegyně, kterou jsem ještě nepředstavila, Andrea Mádlová, která má i na starosti přímo komunální kampaň a senátní kampaň jako kontaktní osoba. Takže s váma skonzultuje, případně volejte klidně i mě, ale ideálně jí skonzultuje, jak to vaše téma je skutečně silné, jestli má smysl ho komunikovat, jak ho komunikovat, jakou formou, jakýma nástrojema, jestli to dokonce nemá i celostátní přesah, může se stát, že ta vaše kauza je třeba tak silná, je to třeba člověk, který v tom městě zastupuje hnutí ANO na radnici a je to třeba zároveň, já nevím, poradce Andreje Babiše. V tu chvíli najednou zjistíme, že to má i celostátní přesah a můžeme vám s tím pomoci na celostátní úroveň. Pokud potřebujete nějaké kontakty na regionální média, byste měli mít vždycky v těch regionech medialisty, na kterých pracujete, nicméně my něčím taky disponujeme. Rozhodně disponujeme celostátníma kontaktama, přes který je možný, když tak případně získávat i regionální, kdybyste měli zájem o nějaký konkrétní téma. A pokud přímo chcete konzultovat strategii, tak určitě taky. To je sice dlouhodobější věc, nicméně pokud děláte aspoň dostatečně předem požadavek, tak samozřejmě jsme vám k dispozici a prostě nějakým způsobem se na tu strategii můžeme sednout, potkat nebo nějakým způsobem na tom pracovat. Na závěr tam jenom vám ještě představím desatero úplně základní, který byste měli všichni respektovat. Vždycky držíme jednotný stanovisko v rámci strany v té komunikaci. Než se pustíte do jakýkoliv komunikace čehokoliv, vždycky si zjistěte, jestli jste se nerozhodli říkat úplně něco jiného, než třeba říkají Piráti na parlamentní úrovni. Rozumím tomu, že každé město má svý vlastní témata, to je naprosto v pořádku. Nicméně, pokud se vám stane, že jdete třeba na nějaký rozhovor a riskujete, že se vás zeptají i na to, co třeba
tady příchozí kolega Ferenčík na to říká na parlamentní úrovni, tak by bylo super, kdybyste věděli, co příchozí kolega na to řekl, abyste neřekli opak. Tak, buďte velice opatrní při predikcích budoucího vývoje, jo? Nikdy neříkáme, no tak já odhaduju, že to dopadne takhle a jsem si téměř jistý, že dostaneme 25% a že ČSSD propadne. Pak se vám stane opak a není nic horšího, než jako oponovat z té trapnější situaci, ve které se jako těžko brusí. Opatrnost je vždycky na místě, samozřejmě to sebevědomí je taky důležitý. Rozhodně nelžete, já nevím, jestli máme možnost si to pustit, ale tady je takovýto geniální video Michala Haška, který asi na pošestý řekne, že v Lánech na schůzce nebyl, až mu pustí vyjádření pana Chovance, který řekne, že tam Hašek byl. A to, když se vám stane přímým přenosu v televizi, tak to není úplně ideální a těžko. Pro něho to na pár let bylo konec politické kariéry, což by mi bylo úplně šťastný, kdyby se dělo vám. Tak, komunikujte relevantní, aktuální témata, aktuální kauzy, dobrý vztahy s novináři, o tom jsme mluvili. Nezapomínejte na tiskové agentury, které jsou prioritní, vždycky držte dobrý vztahy s ČTK, Českou televizí a rozhlasem, mimo jiné samozřejmě. Spolupracujte s námi, jsme vám k dispozici ve všech těch konzultacích, o kterých jsme teďka mluvili. Nezabrušujte a nevybrušujte, to asi znáte všichni, tam je taky legendární zabrušování z parlamentu jednoho nejmenovaného člena SPD. A sledujte ty komunikační linky proti kandidátu, ať víte, co v tom vašem regionu kdo komunikuje za témata, ať tomu dostatečně čelíte, či nekomunikujete to samé. To by bylo ideální. Takže v tuto chvíli děkuji za pozornost a předám slovo kolegovi Honzovi. Ale já se chci jenom zeptat, jestli chcete nějakou kratičku pauzu, nebo jestli rovnou navážeme. Kdo chce pauzu? Jsou dotazy. Ano, pardon, tak dotazy ještě. Ještě. Ten první dotaz. Já jsem hospitál, když mám možnost jakoby generovat nějaký obsah, protože to programu nebo těm věcem, které aktuálně řešíme, ale asi uzná, že těch žádů je několik, že to je tisková zpráva, takže možnost i třeba dát něco na Facebook, na Twitter, video a tak dále. A co já bych to potřeboval, to, co bych na té krajské úrovni je, že třeba teďka jsem konkrétně odpovídal na nějaký dotaz automatu a teď mi to potřeboval někomu jako poslat a ten byl mi řekl. Dáme to na Facebook, udělali z toho tiskovku. Na pražské úrovni, jsi zase to vydal za nějakou pravu něco. Jo, jasně, promiň. To byste měli mít svýho vlastního ideálně člověka na média, no, jako, je to těžký samozřejmě, ale ta kombinace té komunikace s novinářem a té komunikace na sociálních sítích je jako strašně stěžejní, jo. My vám můžeme pomoct v tomto nastavit, od toho jsme tady a samozřejmě jako rádi to uděláme, ale přístupy a veškerý jako nástroje té komunikace musíte mít dvě. Předpokládám, že Adam Zábranský drží komunikaci s médií a máte tam teďka novýho člověka i na sociální média, pokud se nevěděl. Já jsem třeba říkal, že to pošlu ty hloubce na ty sociální média, ale říkám, to teprve jako pošli, ale já to tam nedám, to bude takový jako článek. Tak je to ještě pepetečko. Tak jestli máš jako všechno udělat jako článek na ne. K těm sociálním médiím určitě poví Honza formu, jo. Já jenom povím jako obecně, jak to funguje na té celostátní úrovni. Na té celostátní úrovni to funguje tak, že my víme, že máme nějaký téma, který v tu chvíli chceme komunikovat. Já připravím buď tiskovou zprávu nebo komentář a Honza připraví ve stejné formě příspěvek na sociální sítě dle jeho uvážení, ať už je to Twitter, Facebook nebo Instagram, dle formátů těch sítí. A ve většině případů to nějakým způsobem v reálném jako souběhu pošleme ven. Většinou je to tak, že já vydám tiskovou zprávu, v tu chvíli kolega Dušánek dá na web a v tu chvíli už to Honza dává na Twitter ve svém vlastním formátu a na Facebook strany a ještě v jiné formě třeba na Instagram. To je ta nejstěžejnější, největší zpráva, kterou můžeme třeba dostat ke všem novinářům. Pak jsou samozřejmě jiné formy zpráv, kdy už se to rozděluje, ta komunikace, kdy si Honza hledá svý formy, jak to posílá ven a já svý formy. Ale jako jestli se bavíme o tom, jak zaujmout média, tady v tomhle případě, jestli to správně chápu, nejenom voliče. No to je jako hrozně těžké, nebo takhle, tak ten druhý dotaz, možná navážu.
jakým způsobem se vlastně dává dohromady ten median? Protože já jsem třeba moje sociální inteligence není nějak jako extra závratná. Tak mě zajímá, jak to prakticky dělá. Jako se zavolám reflexu, řeknu dobrý den, rád na celý úkol na median. Ideálně váš medialis pražský je velice kvalitní a dobrý, takže bych doporučovala zavolat Adamovi a vzít si jeho medialis. Ale když byste si chtěli vytvořit svůj vlastní medialis, tak to funguje tak, že si každý ráno koupíte tištěná média, každý ráno projdete online weby, kouknete se, kdo pod těma článkama je napsaný, jaké jméno. Pak se podíváte, použijete Google a napíšete třeba kateřina.frouzová, Hospodářské noviny a vyjde vám, vyleze vám kontakt, že to je kateřina.frouzová@ekonomia.cz a máte kontakt na novináře, který se věnoval vaší kauze a který je podepsaný pod tímto článkem. Tomu novináři napíšete e-mail. Dobrý den, věnuju se tomuhle a tomuhle tématu, působím v Praze, je to pro mě stěžejní, pokud byste souhlasili, chtěla bych vám posílat tiskový zprávy. Ve většině případů, asi tak 99%, tak ten novinář napíše ano, budu rád a přidáte ho do svého medialistu. Takže byste toho člověka sám aktivně nenašel, ho jako nestane, že byste vytvořil medialist. Takže co doporučuji je opravdu číst všechny mediální výstupy, tištěné i online verze, vypisovat si ty jména, dohledávat na ně e-mail pomocí Google a pak je oslovit, jestli můžete psát. A druhá věc je pak, že vůbec není problém z vlastní zkušenosti, ještě z médií si to pamatuju, že normálně lidi volají na sekretariáty redakcí a poprosí o e-mail na redaktora. Ty sekretářky nepodávají kontakty jako telefonní, ale všichni podají už z důvodu jako podnětu a čehokoliv e-maily. Takže normálně si vyžádejte, dobrý den, píše v téhle redakci někdo tyhle a tyhle témata, věnuje se někdo tomuhle regionu, mohla byste mě nadiktovat e-maily a sekretářka vám nadiktuje e-maily v té redakci. Takže asi tak mě nemůžu. Jo? Prosím. Ještě všeobecný dotaz, omlouvám se, ale jak jsem mluvila o těch akcích venkovních, které jsme a určitě uděláme, tak se chci zeptat, nebo spíš se domluvit, nebo navrhnout, protože každý v tom svým, v té své skupině nemá úplně třeba talentovaný lidi. A mně se hrozně líbilo na zahájení naší kampaně na jaře, jak byla Igráči, jak tam byl ten koutek pro ty děti. Tak samozřejmě pojďme se domluvit. Když budete nějakou akci dělat i za jinou Prahu a zrovna tam nebudete mít někoho, kdo bude prostě dělat dětem cichníky a takový, takže já tady mám samý vzdělance a já proti bohu, že mi tady ty bude kreslit kysci, tak prostě aby jsme si vyhověli a já samozřejmě pomůžu i Praze 8, kde umím kreslit cichníky, ale zase třeba umím jinak a samozřejmě i od vás bych ráda potom v tom září, abyste byli s cichníkem od ostatním Praha, aby jsme to tak jako utáhli. Takže tak, jenom jestli můžu třeba přes akční tým Pirátů, když bychom něco, nebo jak, na koho se obrátit, na Marcelu Kuklubu. Asi na koordinátorku, no, jasně. Jo, i takovýhle věci si můžeme vypomoci. I na Šárku naší tady případně, ta koordinuje kampaň, takže to je určitě kontaktní osobou pro vás. Tak, prosím. Já mám takovou otázku, na kterou se nebude dobrá odpověď, ale stejně zkusím. Jak si poradit situace, kdy nejdůležitější regionální deník, který je přímo pro konkrétní městskou část, je zároveň radniční plátek, který slouží jako jejich PR list, do kterého si nemáme šanci dostat, protože bude radnice. To je úplně typické, který dostávám neustále. Dá se to nějak obejít, protože tam se nedostane. Dá se to nějak obejít, aby ty lidi chytli informace z jedných kanálů? Jako na tohle opravdu není odpověď jednoduchá. Co funguje, tak je to, že my máme velice silný nástroj, to se jmenuje Pirátské listy. A už jsem v několika městech nebo lidma se těma jsem mluvila potvrdilo, že ve chvíli, kdy stojíte opravdu na těch nejfrekventovanějších místech a máte jako dobrý Pirátský listy, ve kterých může být i třeba článek o tady tom fungování radnice, tak je to dobrý nástroj, jak s těma lidma komunikovat a jak k ním ty informace dostat. To je první věc. Druhá věc je, že předpokládám, že ty stranické noviny nejsou stranické, ale jsou placeny z peněz z toho města. Jako no. Teoreticky by to mělo informovat o dění na městské na části. Prakticky tak. Se tam nenapíše přesně nic, co se dostane schválí. Je otázkou, jestli nespustit i nějakou kampaň o tom, že peníze poplatníků nebo peníze města jsou využívány na PR jedné politické strany. Takže to mně přijde jako dobrý útok na toho člověka, jestli vy platíte to, že si někdo dělá jako politický plátek, který je zaměřený jednostranně, je to prostě propagační kampaňový materiál. Na to ty peníze předpokládám jít nemají, takže bych udělala i kampaň, která by směřovala vůči tomuhle, ať už formou
klidně pět listů, letáků, sociálních sítí či rozhovorů do jiných novin a prostě opakovat to jako mantru, s kýmkoliv jakkoliv mluvíte, zkusit klidně i nějakou jako právní formu. Já teda nejsem jako odborník na tohle, jestli to bylo zde nějakým způsobem právně i napadat, že peníze daně proplatí, co využívány jako PR jedné politické strany. No, no to ani nevím, oni se tam tak jako zviditelně. Koalice, dobře, no. Zviditelně, co tam vždycky učící stávající koalice. A pak co mě ještě určitě napadá, pokud byste měli prostředky, tak udělat si analýzu toho periodika a zjistit, kolik prostoru tam má ta koalice, kolik má ta opozice a používat to v té argumentaci, to je taky velice důležitý nástroj. A říct prostě, my jsme tady měli 10 článků, vy 100 a takhle by to asi reálně fungovat nemělo. Ještě, jo, tam je hrozný průšvih s těma radničníma zpravodajema, že sněmovna, když dělala nový zákon o financování politických stran, tak zakázala politickou reklamu v obecních časopisech. Což my jsme na to upozorňovali už tehdy, že byla hrozná chyba, protože reálně to vede k tomu, že starosta si tam píše, co chce, jako článek o stříhání pásky někde. A ten, kdo není zastupitelstvu, se tam nedostane vůbec ani kdyby za to byl ochotný platit. Že to je jako hrozný průšvih toho zákona. A myslím si, že jediná cesta je přes ty pirátské listy a plus třeba přes Facebook. Když jsou nějaký fakt extrémně křiklavý případy, tak jako zpracovat nějaký článek a připomínkovat ho třeba právě na pirátské listy online, dát k tomu nějakou grafiku, třeba jako print screen toho s vyznačením divných věcí v tom článku a to pak sdílet. To podle mě je jediné, co se s tím dá dělat. Vlastně mít vlastní kanál. A mají ty klasický pirátské listy dostatečný dosah takhle při těch komunálních kampaních? Záleží, jak tomu pomáháš. No. Přesně tak to, jako samozřejmě, že ne na úrovni virálního sdílení, ale to můžeš normálně zaplatit reklamu. Jde spíš o to, že s tím třeba není až takový problém, nebo třeba v budoucnu to bude moc použít, ale Praha 4 je trošičku specifická s tím, že jsou tam lidi spíš starší nebo spíš mladší, protože tam teď to, že to jsou hodně starší, asi ještě z 50. 60. let a dochází tam k té populační výměně teď. Jasně. Takže jsou tam vlastně ta ideální cílovka Pirátů, ty mladí lidi a ty starý lidi, ty, kteří Pirátům nejvíc teď tíhnou. Já bych nepotřeboval... Těžko se do nich jako... Jasně. Perfit s tou zprávou, když vlastně jediný, co tam vychází, tak se tam zatím nedostaneme, že jo? No tak je to jednoduchý, ty mladý musí to trafit na tom Facebooku, a ty starý přes ty pirátské listy tištěný. Jako, a některý starý taky na tom Facebooku. No, to spíš jako, jestli ten Facebook sám o sobě už je dostatečně silný nástroj, protože tištění máme jenom občas, že jo? Když to na Facebooku může být furt. Sám o sobě Facebook není samozpásný rozhodně, ale vždycky je to jako důležitá podpora. Vždycky je třeba dělat terénní práce, bez viditelný terénní práce, ať už se to týká nejrůznějších eventů, počínaje rozdávání pirátských listů, z kterého se mimochodem taky dají udělat fotky a protočit se nějakým způsobem na Facebooku a provázat se s tím onlineovým obsahem na ty sociální sítě, tak ta terénní práce je naprosto klíčová, bez ní ten Facebook sám o sobě nemá smysl. Na druhou stranu, ta propustnost toho Facebooku je tak obrovská, že vykašlat se na to v době, kdy každý z nás může být broadcaster, by bylo velmi problematický. Takže obě ty cesty bych určitě využil. Určitě bych si sebral pirátské listy, rozdal to na té Praze 4, jak to jen bude, klidně ještě bych si vyhmátl jako ty starší lidi, kteří spíš ten print budou číst. Na to rozdávání, pokud třeba nebudete mít vysoký náklad. A pak Facebook samozřejmě umí velmi pěkně geograficky cílit reklamu, tam je to velmi easy. A oni hlavně i snížili vlastně tu cenu na tom Facebooku, že za pár stovek se dá pokryt za 50 tisíc. Jo, to vidíš, to ani nevím, ale že to je teď levnější, ale ty obvody se tady cílí velice pěkně, tam za pár tisícovek uděláš to, aby ten klíčový obsah váš, který je dobrý a úspěšný, což si třeba otestuješ předem, to si tady všechno řekneme za chviličku, tak oslovíš vlastně všechny lidi přiměřeně v tom obvodu. Ještě poslední věc, nejdůležitější z hlediska Prahy 4, tak nově je deník Metro. A prostě je reálný dostat do voleb aspoň třeba dvě nebo i tři kauzy jako do deníku Metro. A to bude mít na ty 4 obrovský zásah. A jestli se jako na něco soustředit z hlediska PR-u a tam v nejhorším je možný si zaplatit i inzerci. A tak tam zase je ta výhoda, že tam jsou celopresní kauzy, jsou i naše kauzy, že? A Metro D, to je čtyřková záležitost a zároveň je to magistrátní věc. Jirkový, děkuji.
krátké věci naše a už píšou lidi do mě, že jsou vždycky vzdávají na článku, takže když uděláte dobře pirátský věc, jste dáte tam kontakty, tak oni ty lidi budou za váma. Jo, je to zvyklo, že to funguje to opravdu dobrá věc. Tak jsem k tomu, já mám jenom prosím vás otázku. Znáte někdo takový časopis 14 denník, naše Praha 4, 6, 8, 10, 12? Jo. Tak pokud víte, kdo za tím stojí, tak je to taky si pan Čížek, když jsme kontaktovali historicky, jestli tam můžeme poslat článek, to stojí asi 30 tisíc, ta jedna má čtyřka nebo to je doforma. Tak on je ten bezpečák, že jo, myslím. Jeden jako náš konkurent politický, tak si tam prostě pravidelně těch 14 dní objednal, že prostě má ty peníze, jsou to nějaký peníze, které někde vznikly a nemá jak možnost utratit, jak to dělá, tam nejsme schopni si normálně dostat, jenom vysvětlu. To kolem je chodí už schránek, to tam si pár. Nebo jestli nebo schránek, se to distribuje, to nemá právě. Já myslím, že to metro se dá oslovit, si myslím. Ne, jenom konstatuju, abyste na to narazíte, to není metro, to je soukromý vydavatel, tak abyste věděli, kdo za tím stojí, kdo tím někdo se stále tam přijde a zhruba ta cena je 30 tisíc. Tam je možná potom otázka, jestli je třeba ty novináře zvládne na tu tiskovku, kteří oni, kteří jako víme, že jako jsou proti nám a byl by to spíš jako schopný nějakým způsobem nás negativně nachytat. Ne, určitě má smysl zvládnout na tiskovku úplně všechny. Neselektujte je, naopak, pak máte jako docela dobrý přehled, potom když porovnáte ty dvě zprávy vedle sebe, jací jsou ti jako objektivní nebo zpřízněný, jací ne. A ve chvíli, kdy do toho pletku stejně ten materiál dlouhodobě vypadá takhle, tak se vám stejně nic nestane, protože jako nevíde žádný jiný článek, než tady tam vycházel doteď. Tak, když jim řeknete cenný informace, tak oni nemají moc možností překroutit, pokud fakt vysloveně samozřejmě jakoby nechtějí. A pirátská hodnota je ta otevřenost, která souvisí podle mě s otevřeným vztahem k médiím a je to i PR-ově je to pozitivní věc, že vlastně jste otevření všem. Neselektuje v novinách. Já ještě velmi stručně k té mediální krajině v Praze, abyste byli teda trochu v obraze, protože Jirka to nakous a určitě z vás někdo bude tahat prachy. Takže jsou vlastně tři typy médií, jsou tady radniční časopisy, o těch jsme bavili, ty jsou teďka pro nás bohužel pase. Pak jsou tu normální tištěné noviny. To znamená Metro, Pražská příloha, Mladý fronty, Pražská. Jo, jasan. A ty mají samozřejmě zájmy těch majitelů, takže třeba den před volbama to asi bude průšvih, ale od září prostě, v září se tam normálně prostě články na třetí, čtvrtý straně tam budeme normálně schopni dostávat, když to budou relevantní věci. A pak jsou tady právě tyhle mafiánské časopisy, jako naše Praha a ODSka měla historicky pražský Metropolitán a já nevím co. Hlavně prosím vás neplaťte nikdy žádným tenhle výběrčím vypalného, co vám napíšou, že když jim pošlete článek, takže ho doručí do x desítek tisíc chránek a tak dále. Je to prostě blbost. Za prvý jsou zatím fakt strašně divní lidi, s kterými ani nechceme být spojovaný, že s nima děláme biznis. Za druhý podporujeme tím vlastně jako přímo zločince. A za třetí já nevěřím tomu, že říkají pravdu o těch nákladech. Myslím si, že dávají úplně jiný ceny nám, úplně jiný ceny SPD, úplně jiný ceny ODSC, prostě podle toho, jaké jsou tam vazby. A poslední věc, ve chvíli, kdy vy tam začnete publikovat a oni vydají následně nějakou strašnou lež o pirátech, tak to ty čtenáři budou brát daleko věrohodnic. Že ve chvíli, kdy je to médium, kam piráti normálně píšou, tak si ty lidi zaškatulkují, jakože je důvěryhodný. A potom, když oni vás pomluví dva dny před volbama, tak tomu lidi budou věřit daleko víc, než kdyby celou dobu viděli, že se na ně hrne nějaká propaganda a o pirátech tam celou dobu píšou jenom špatně. Ještě nějaký dotaz, nebo... Pokud dobře. Je, tak předávám. Tak já mám asi na půl hoďky, takže se ještě jednou zeptám, protože teď ještě uplynulo asi 15 minut, jestli někdo si chcete odskočit, nebo tak. Zvedněte ruku, jestli chcete pauzu na 5 minut. Možná si už no, tak pár lidí, jo, tak dejme chviličku pauzu na 2-3 minuty a... 14.05.